Lukáš Vejvera vyhrál v kvalifikaci první zápas 6-4-6-3, jak se vám zápas hodnotí? Tak vyhrál jsem, takže dobrý, ale nebylo to úplně ono, no, dneska byly ty míče docela lítaly, celkem i betonový kluky a občas mi to ulítávalo, ale jinak docela v pohodě. Takže s dvorcem tady jste nebyl úplně spokojený? Ne, tak jako skákal v pohodě, jako bylo to rovný, ale bylo to prostě trochu rychlejší a mě to občas ulítávalo, no, ale jinak to bylo v pohodě. V čem jste se dnes cítil silnější než váš soupeř? Tak řekl bych trochu servis a return, dobře jsem returnoval. A řekl bych, že jsem jako jistější na tom kurtě než ono dneska. V Rakousku jste Polánku porazil, v čem byl ten zápas jiný dneska? Tak tam to bylo jakoby, tam jsem prohrával 2-5 a bylo to hodně bojovný. Byly vyrovnaný strašně gamy a dneska to bylo prostě, že jsem se byl jistější, líp jsem servíroval, líp returnoval. Tam spíš jsme hráli jako takový další výměny, už jsme servírovali, ale tady prostě mi šel líp servis a returnoval. Letos jste hrál vlastně jediný zápas v Chorvatsku s Makedoncem, patřil se tu 5-7. No. Jak ten zápas, jak na něj vzpomínáte? No, šílený, protože jsem prohrál z matchballu a vlastně měl jsem moc venku, tam vím, že už se hrál venku a trénoval jsem jen kolem 2 dny a nakonec čekal jsem to horší, ten první set jsem vyhrál 6-1 a ten druhý set prostě jsem měl strašně moc šancí, je ten třetí vlastně jsem měl matchball a prostě jsem to si to zkazil sám, no tam. Ale hrál jste právě jenom ten jeden zápas, čím to, že nejvíce? No, tak já jsem jezdil český turné, dělal jsem nějak školu a teďka se začínám pořádně jezdit v Klučili, takže. Takže vaše plány do budoucna budou jaké? Teďka mám nějaký ligy, ale normálně budu jezdit turné. A máte nějaký cíle do letošní sezóny, kde byste chtěl skončit například v české žebříčku? Nějak jsem si neříkal nějak cíle, asi se nějak nastavím třeba.